Ať děláme cokoliv, neměli bychom to dělat proto, abychom se někomu zalíbili, nýbrž pouze proto, abychom se zalíbili Bohu. Slova Mahatmy Gandhiho mi znějí v uších a já si říkám, s jakým jiným předsevzetím bychom se vůbec mohli chtít dotknout posvátných míst nejvyšší hory naší planety. Nikde na světě není život a smrt tak přirozeně a neuvěřitelně blízko sebe jako právě tady, v blízkosti horských velikánů. Máme za sebou více než rok příprav, obrovské množství investované energie a času, dny bez odpočinku, noci bez spánku, nekonečné hodiny v posilovnách, stovky naběhaných kilometrů. Za zády můžeme v klidu nechat virtuální příběhy českých novinářů, lovců postmoderních senzací a tvůrců vlastně nikdy neexistujících realit. Spojuje nás koruna země. Koruna země, projekt, jehož smyslem je zdolat nejvyšší vrcholy 7 kontinentů naší planety. Každý vrchol je jiný. Jeden vyrůstá tisícimetrovou skalní stěnou z tropické džungle plné divochů, jiný je nekonečným suťoviskem aktivního sopečného kráteru, další je nejchladnější horou naší planety. Jenom jeden je však nejvyšší, nejmocnější a nejpřitažlivější. Mount Everest. Tak tohle je Vlado Zboja. Mozek celé výpravy, expedice si vymyslel a zorganizoval. Jeden z nejlepších a z nejzkušenějších slovenských horolezců současnosti. Má za sebou extrémní horolezecké výstupy, na vrcholu Everestu už stál. Horský vůdce, muzikant, skvělý chlap. Ado Eliáš jako první Čech vystoupil na nejvyšší vrchol Antarktidy Mount Vincent. Ke koruně země Seven Summits mu schází už jenom Mount Everest, létá na padáku, pilotuje letadlo. Zubař expedice, který chladnokrevně vrtá zuby i 6000 metrů nad mořem. Ruda démon Švaříček, dobrodruh, horal, cestovatel, skvělý spisovatel. Jeho tajemná Indonésie je nejspíš nejlepší etnografickou knihou současnosti. I jemu toho do koruny země moc nezbývá. Baví se tím, že řídí úspěšnou cestovní kancelář. Tohle je náš Nima, věčně se smějící sirdár naší výpravy, nejzkušenější z šerpů. Drží šerpskou tradici svého rodu, jeho otec tragicky zahynul při výstupu na Lhotce. Na vrcholu Everestu už stál 5krát, narodil se ve svátek, Nima znamená neděle. Život pojímá jako jednu nekonečnou velkou slavnost. Dava, mladší bratr Nimy, teprve 23letá horolezecká naděje. Po tragické smrti svého otce žil téměř 10 let v buddhistickém klášteře. Pemba, švagr Nimy a Davy. Neuvěřitelně houževnatý chlapík, neskazí nikdy žádnou zábavu. Když je po ruce ohnivá voda, tak to opravdu stojí za to. Jo, a málem bych zapomněl na sebe, Pavel Bém. Po horách lezu už skoro 30 let. Horolezectví je pro mě nejenom láskou, ale vlastně i životním stylem. Jako lékař mám na starosti především expediční lékárnu. Jsme malou, nekomerční výpravou. V expedičních sudech máme 1500 metrů fixních lan, 12 výčkových stanů, sněhové kotvy, šrouby, pily, skoby. Cíl je jasný, vystoupit na vrchol Mount Everestu severovýchodním hřebenem přes severní sedlo. Expedici máme 3 špičkové kamery, většinu použitých záběrů točím já s Vladem. Z Vladova natáčení v ledopádu Kumbum ještě dnes běhá mráz po zádech. Vlastně ani pořádně nevím, jak se mu to všechno povedlo. 40-stupňový mráz, adrenalin na žebřících, samozřejmě ve zjištění a do toho vám občas kolem hlavy sviští lavinka z utržených seráků. Prostě slušná práce.
prdele. Fuh. Klášteře Tengboče máme štěstí. Klášter je dnes duchovním centrem jižního podhůří Everestu, podobně jako jeho tibetský rodič v Rongboku. Vypíná se majestátně na pozadí himalajských velikánů, jimž vévodí posvátná a nekonečně nádherná Amadablam. Klášter dnes obývá 48 tajemných mnichů v čele s lámou, který je dalším převtělením zakladatele kláštera Lámy Gulua. Monotónní mumlání manter podbarvuje neúprosný srdeční tep bubnů, občas jej přeruší radostný hlas tibetských trub. V mystické atmosféře dostáváme požehnání od jednoho z nejvyšších lámů kláštera, Serina Dorjeho. Na našich ramenech vleje bělostná hedvábná kata s vytkanými mantrami a my cítíme obrovskou pokoru a úctu. Vím, že je to dobré znamení. Teď můžeme na vrchol. Slyším šepot mnichů. Nejdůležitější je život. Je pátek 13. dubna, jsme na nepálsko-čínské hranici v Kodary a dozvídáme se, že se naše expedice ocitla na černé listině čínské byrokracie. Znamená to, že končíme, na sever se nedostaneme. Mám hrozný vztek, přemítám o důvodech tak nesmyslného rozhodnutí a do hlavy se mi vkrádají vzpomínky na vyvěšené tibetské vlajky, Dalajlámu či Karmapu na pražské radnici. Když už bych toho chtěl na chvíli litovat, vybaví se mi brutální čínská invaze do Tibetu, tisíce zničených klášterů a lidských životů, totálně vykořeněná vnitřně tak nádherná a bohatá tibetská kultura. Svoboda je přeci nedělitelná. Z komunistické Číny se mi obrací žaludek hnusem. Nezbývá než se smířit s tím, že je to karma naší výpravy. Jedinou šancí je bleskově připravit expedici na výstup z jižní nepálské strany. Musel by se ovšem stát zázrak. A zázraky se taky dějí. S pomocí bohů, nepálských úřadů a peněz nakládáme za dalších 48 hodin expediční sudy do ruského vrtulníku Mi-17. Ještě ten den večer přistáváme v Periče na nadmořské výšce 4200 metrů. Nakládáme expediční sudy na jačí karavanu a po dalších dvou dnech stavíme konečně základní tábor. Skutečné štěstí nespočívá v tom, že člověk dostává to, co chce. Spočívá ve snaze najít zalíbení v tom, co nechtěl. A nám se to podařilo. Zdá se, že nám začíná přát štěstí. Základní tábor stavíme 17. dubna jako poslední, 22. expedice jara 2007, na nehostinném místě morény ledovce Kumbu, v bezpečné vzdálenosti od západních svahů Nubce, jeho západních srázů Everestu, sedla Lola i východní stěny Pumory, které zásobovaly základní tábor denním přídělem lavin. Postupem času jsme si na neúprostný rachot lavinových rychlíků vlastně zvykli. I neuvěřitelné rány živého ledovce přímo pod našimi stany uprostřed klidné noci se pro nás staly samozřejmostí jako večerní zprávy v televizi. Bez rituálního obřadu puja neuděláte na Everestu ani krůček.
Láma Šerpa předříkává modlitby a my se v myšlenkách vracíme daleko domů. Reinkarnacím Budhy obětujeme vše, co máme po ruce. Rýži, chléb, campu, peníze, kolu, pivo i whisky našeho strýčka Jacka Daniela. Zítra vyrazíme do zlověstného ledopádu Kumbu s cílem postavit na jeho východní hraně první výškový tábor. Pozoruji vnitřní svět našich šerpů a začínám jim rozumět. Stavíme nádhernou obřadní stůpu a necháváme rozehrát vítr jedinečnou symfonii modliteb s pestrobarevnými praporky plnými rituálních manter. Město, které mi nehane najvac strach. To teraz spadne. Otázka je len, kedy a na koho. Popod to okno chodíváme. No, tak dúfam, že mi to dneska zase raz vyjde. O 6. či o 5. sme vyrazili z základného tábora. Nachádzame sa v ledopáde Kumbu a vo výške asi 5700 metrov. Je svinská zima, ale musíme chodiť zavčas ráno, pretože ináč by nás to mohlo zabiť. Aj tak je to strašná ruská ruleta. Každý jeden prechod týmto šialeným ľadovcom. Dobre. Šialený, chaotický ľadovec. Kumbu. Normálny, regulérny horor v priamom prenose. Padá to neustále. První úspěšný průstup ledopádem Kumbu máme za sebou. Postavili jsme tábor C2. Mohlo by se zdát, že z nejhoršího jsme venku. Opak je ovšem pravdou. Ledopádem Kumbu půjdeme celkem 8krát. Zatím jsme v 50% zostave. Rudo musel žial s bolavým zubom do Namča Bazar spolu s Adom. No a my s Pavlou jsme se pomaličky vyťapkali tuna a zajtra by jsme se pokusili o trojku. Ak se bude dát, tak by jsme ji rádi aj postavili. Máme zhruba 2 týždne na to, aby sme dali nejaký pokus, takže uvidíme, ako to dopadne. Žiaľ, včerajšie sneženie si aj vyžiadalo 2 životy 2 korejských horolezcov, ktorí v stene za mnou pravdepodobne ich strhol lavinka, alebo im strhol stan. Počas noci. Juhozápadná stena Everestu. Našli jedno telo a druhé telo je už pripravené na transport, ktoré našli dneska do obeda. Pravdepodobne sa zrútili dole touto stenou. Thank you.
Žiaľ, aj takto skončia. Končia niektoré pokusy dosiahnuť a vystúpiť na vrchol Everestu. Zajtra už o nejaké 9. sa budeme šplhať pomaličky do kempu 3 v západnej stene Lhotce. A odtiaľ na Ženovskú ostrohu, to je ona, traverz do južného sedla a odtiaľ na vrchol. Včera sme vyšli hore do trojky, ale v obede o druhej už začalo snežiť a snežilo celú noc. A mali sme v trojke čo robiť, aby sme udržali stany funkčné, takže som spal asi 1,5 hodinu. Bola hnusná zima a nenormálne fučalo a stále padali lavinky, ktoré vlastne utlačali stana. Hrozili, že ho celý zboria a zavalia. Takže celú noc som kvital. Ráno veľmi silno fúkalo, tak sme sa rozhodli, že keď šerpovia prišli, že pôjdem dole z trojky a Pavel zostal hore. Je 16. května, mám za sebou strašnou noc, venku sněží. To je zlé znamení. Držím stan, ale síla větru a valícího se sněhu je neúprosná. Každá další lavina řítící se přes naše stany může být ta poslední. V duchu procházím vteřinu po vteřině okamžiky kotvení obou stanů. S Vladem jsme spojeni jako pupeční šňůrou. Poletí jeden, poletí i druhý. Na hřebeni je nepochybně jetstream. Rozhodování je těžké. Vlado nakonec sestupuje, zůstávám sám. Vysílačkou se spojuji s C2. Jste domluvení na nějakou další relaci? Další. Mojí poslední naději jsou šerpové Nima a Pemba. Čekám na zprávu z vysílačky, jestli to zabalí nebo půjdou se mnou. Je skoro večer a já konečně dostávám zprávy z dvojky. Slyším Nimův zvonivý smích, jdeme s tebou. Padá mi kámen ze srdce, mám obrovskou radost a vím, že o vrchol se pokusíme tři. Z C2 přichází šerpové Nima a Pemba a společně vyrážíme do jižního sedla. Počasí je fantastické, skutečně vrcholové a já lituji, že nemáme šanci zaútočit na vrchol již dnes. Postupujeme rychle pod západní stěnu Lhotce, traverzujeme širokým sněhovým polem Krokbendu pásu žlutých skal a v jednu odpoledne jsme již v jižním sedle, neuvěřitelném místě mezi dvěma himalajskými velikány, Mount Everestem a Lhotce. Snažíme se nabrat trochu sil, za pár hodin nás čeká vrcholový útok. We are now occupying this tent and becoming ready for this summit ascent. Venku je 30-stupňový mráz, fouká nepříjemný, ostrý jihovýchodní vítr. Navlékám na sebe všechno, co mám. Vlněné termoprádlo, windstopperová kombinéza a nakonec peří. Obouváme se ve stanu, aby se do vnitřních botiček dostala troška tepla. Mám úplně zmrzlé ruce, trvá mi snad věčnost, než si nazuju mačky. Je 10:30 večer, vyrážíme. Postupujeme rychle, snadno nabíráme výšku a po necelých 3 hodinách stojíme na balkónu jižního hřebene. Počasí je skvělé, mrazivá zima, ale jasno, vítr se uklidnil. Nad Everestem začíná svítat, je to neuvěřitelná nádhera. Hlavní vrchol je na dosah, už vím, že na něm budeme stát.
Samet. Nima. Hello. My best friend Pemba. Hello. Nice. Summit. Summit. The highest point of the planet. This is a Buddha. Buddha. For summit. Inside. Buddha is inside this. We need a Buddha. We arrive. Hi, Pan. How many? What time? What time you? What time you arrive here? Summit. Pavel. Summit. Šest čtyřicet na sedm ráno. Nádherný místo, možná nejkrásnější místo planety. Byla to dřina, ale stálo to za to. Everybody did what was possible, and I must say then, the first, I don't believe that it will be possible to reach the summit when we've been in the Kathmandu and talking about the possibility to go on the Everest from the south side. But we did it, and one more time, thank you very much to everybody. If we will have between us one strong man who make a summit, and so that's the power. thank you. This is the sixth summit of Lima. This is the fourth summit of Pemba. Nima is controlling himself all because all, obviously his the sound of his smile, his laugh is unbelievable. Thank you. Always, if Nima will not in our camp, we always know where he is.